Dobrý den. Máme 14.31, takže myslím, že bychom mohli začít. Já se jmenuji Eva Hladká, pracuji na Fakultě informatiky, pracuji na katedře programových systémů a komunikací. Mojí specializací jsou počítačové sítě, ale zároveň jsem garantem programu, kterému zkráceně říkáme PVA, což je programování a vývoj aplikací. A právě ta dnešní prezentace by měla být vlastně představení tohoto programu pro případné uchazeče. Na začátku bych ráda řekla, že za 2 semestry distanční výuky už mám docela dost všech předtočených prezentací, proto jsem se rozhodla, že to dneska zvládnu naživo. Budu mluvit vlastně takto z patra, budu přítomná a u vás prosím, abyste, když budete mít nějaký dotaz, tak klidně do toho vstoupili buď hlasově nebo chatem. Fakulta informatiky je součást Masarykovy univerzity, sídlíme v budově na Botanické, hned vedle sportovního gymnázia, prakticky v širším centru města. Naše budova je částečně úplně nová, částečně zrekonstruovaná, takže myslím, že docela příjemné prostředí. A to, co vidíte na pozadí, rovněž není žádný obrázek, ale je to reálné pozadí z laboratoře pokročilých síťových technologií, která tady na Fakultě informatiky sídlí. Laboratoř je taková docela zajímavá tím, že je to společné pracoviště Ústavu výpočetní techniky CESnetu a Fakulty informatiky. Takže prosím, ten nepořádek za mnou je prostě součást našeho labu. Ale vrátím se zpět k PVA. Já jsem dokonce šla tak daleko, že jsem se rozhodla, že si nepřipravím žádné slajdy, ale rovnou to vezmu vlastně přes informační systém. A seznámím vás vlastně s reálnými a přesnými informacemi, které se týkají tohoto programu. A ještě možná, protože nejste studenti Fakulty informatiky, tak bych řekla, co to je informační systém a z jakého důvodu je tak důležitý. Informační systém vlastně provází jak studenty, tak pedagogy a poskytuje jim informace. Studentům informace o předmětech, a to od sylabů přes studijní materiály, videa, záznamy přednášek, až po takové věci, jako jsou například výsledky zkoušek a možnost mailové komunikace s pedagogem. Pro pedagogy je to místo, kde řeší řadu problémů, včetně těch zkoušek, známek, komunikace se studenty. V informačním systému jsou veškeré informace o studijních programech a když si teď kliknu na programy, tak vidíte, že mám tady PVA, programování a vývoj aplikací jako bakalářský studijní program. To programování a vývoj aplikací je trošičku atypické v tom, že je to první profesně zaměřený studijní program na Fakultě informatiky. Na začátku bych se ráda dotkla toho, co je to profesně zaměřený studijní program. To profesní zaměření je dáno ze zákona a tento studijní program musí splnit podmínky dané zákonem. Tou hlavní a výraznou změnou proti dosavadním studijním programům na Fakultě informatiky je povinnost 12-týdenní praxe. Podívejme se tedy blíž v ISU na ten studijní program.
Je to program prezenční, jednooborový, a když se podíváme na vyučující, kteří se účastní výuky v tomto studijním programu, tak to, co by vás mohlo zajímat, je vlastně skladba a věková skladba těch vyučujících. To najdete tady v této tabulce a vidíte, že tady máme zastoupeny všechny kategorie, ať už profesor, docent, odborný asistent, lektor i výzkumné pracovníky a zhruba to, do jaké věkové kategorie zapadají. Pravděpodobně jste si všimli, že nejvíce vyučujících pedagogických pracovníků máme v té struktuře 36 až 55 roku, což je podle mě optimální věková struktura pro vyučující. Je to proto, že takový vyučující už má jisté zkušenosti, neexperimentuje, ale má docela dost sil tu výuku řádně provádět. Tady tahle ta kategorie je doplněna hlavně odbornými asistenty a lektory v mladším věku, což je fajn, protože vždycky je dobré, když naopak nadšení a experimenty té skupiny v mladším věku doplní ty zkušenější pedagogy. A máme zde i pedagogy v tom ranku 50 až 70 roků, kteří hlavně směřují k těm dvěma předchozím kategoriím svoje zkušenosti. Kdybych vám ukázala, kdo všechno učí, tak je to dlouhý seznam a asi nemá smysl zabíhat do takovýchto podrobností. Takže já se dostanu zpět a vlastně na stejných stránkách je i diskuzní fórum pro uchazeče. Je to proto, že vlastně my se snažíme o co největší otevřenost kolem problému tady toho studijního programu, a proto ten, kdo má nějaký dotaz, ať už student nebo uchazeč o studium, tak v tom diskuzním fóru může vznést nějaký dotaz. Když se podíváme do katalogu programů, tak tady máte vlastní představení toho studijního programu. A jsou tu informace o přijímacích zkouškách a doporučená literatura ke zkouškám v tomto studijním programu, což pro vás může být dobré vodítko, co všecko se musíte naučit, připravit, abyste uspěli. To, co tady asi neúplně najdete, tak je, jak vypadá vůbec počet přijímaných studentů. V předloňském roce jsme přijali 195 studentů, v loňském roce to bylo 197 studentů do prvního ročníku. Náš strop je zhruba 200 studentů a snažíme se kolem tohoto čísla pohybovat. Na druhé straně tento studijní program nepatří k těm snadným. To znamená, že po uchazečích chceme jisté kvality a chceme si ověřit jejich schopnosti a to, že budou schopni v tomto studijním programu úspěšně pokračovat. Co se týká úspěšnosti po prvním ročníku, tak musím říct, že první ročník je takovým průběžským kamenem a zhruba ta úspěšnost je poloviční, o něco méně pod polovinu. To znamená, že i když projdete přijímacím řízením, tak v tom prvním ročníku musíte prokázat svoje schopnosti a věnovat čas a práci tomu, abyste mohli pokračovat v ročníku druhém. Já jsem tu zmínila to slovíčko profesní. V cílech vidíte, že je to studijní program, který je zaměřen na technologii návrhu, tvorby, implementace a údržby programového vybavení a v jisté míře i vybavení moderních počítačových systémů. A
to, co u nás absolvent tohoto programu získá, tak jsou znalosti v oblasti programování a softwarového inženýrství, ale takové také operačních systémů, počítačových sítí a do jisté míry i embedded systému. Ten pohled je značně technologický, praktický a ve studentech se snažíme vytvářet nějaké praktické dovednosti, díky kterým se potom můžou výborně uplatnit ve firmách, ať už jako programátoři, vývojáři nebo administrátoři nejrůznějších systémů. Když se podíváme, tak uplatnění toho absolventa je tedy juniorní, seniorní vývojář, správce informačního systému. Když se teď vrátím zpět, tak se podíváme na programy. Ráda bych vám ukázala, jaké předměty se tedy studenti budou učit, protože to je vlastně rozhodující. Programování a vývoj aplikací je poměrně obecná záležitost nebo obecný název a většina lidí si neuvědomí, co je vůbec může čekat. Takže ten studijní program má jakýsi společný základ. A ten společný základ je tvořen takovými předměty, jako jsou matematické základy informatiky, vedené profesorem Hliněným, a to včetně domácích úkolů a cvičení, dále neimperativní programování vedené profesorem Barnatem, opět včetně domácích úkolů a cvičení, a úplně první z programovacích předmětů, a to jsou základy programování, které se u nás učí v jazyce Python, vedené panem doktorem Benešem. Když tak to sjedu dolů. Tak, toto už jsou předměty, které patří do dalších ročníků, a to jsou například výpočetní systémy vedené docentem Brandeisem, C-čko, C++-ko, vedené doktorem Ročkajem, aplikované informační systémy, informační bezpečnost a kryptografie, seminář z programování v jazyce Java, konstrukce digitálních systémů a samozřejmě závěrečná bakalářská práce. Tak jako v ostatních studijních programech, i tento profesní studijní program je vlastně třetím ročníku, šestém semestru, ukončen bakalářskou prací a státními zkouškami. Zmínila jsem tu praxi a musím říct, že to je jakási novinka. Letos vlastně studenti budou mít něco, čemu říkáme jakýsi prekurzor před praxí, a to je skupinový projekt. A ti, co projdou úspěšně tímto projektem, tak mají možnost pokračovat praxí. Praxi si nepředstavujte jako semestrální volno, ale je to řízený předmět. Studenti praxi vykonávají většinou u našich průmyslových partnerů. Každý student má během té své praxe jednu osobu z firmy, která mu dělá jakousi supervizi. A my tu praxi kontrolujeme, student odevzdává vlastně zápisy z té praxe a díváme se, jakým způsobem ta praxe pokračuje. Až na konci student odevzdává závěrečnou práci
a obhajuje tuto závěrečnou práci a díky tomu z té praxe získává kredity, tak, aby mohl pokročit do dalšího ročníku. Zmínila jsem tu bakalářskou práci a u takto prakticky zaměřeného studijního programu očekáváme, že student během té praxe najde ve firmě téma, které jako bakalářskou práci zpracuje. To má několik výhod, například tu, že vlastně ta práce s firmou nemusí být jenom striktně jeden semestr, ale může pokračovat i během práce na té bakalářské práci. Když student odevzdá bakalářskou práci, úspěšně ji obhájí a složí státní zkoušky, tak vlastně získá titul bakalář a může pokračovat dál. Momentálně máme akreditovaný návazný program profesní a sice softwarové inženýrství a pokud student jde touto cestou a pokračuje v softwarovém inženýrství, tak potom na konci oproti našim standardním absolventům nezískává titul magistr, ale získává titul inženýr. Není třeba nebo není nutné, aby student pokračoval softwarovým inženýrstvím a celý ten proces studia na naší fakultě je do jisté míry prostupný. Takže když se vrátím k těm programům, které jsou k dispozici, tak tady přímo jsou dva akademické navazující programy zatím a student může pokračovat i v těchto navazujících programech. Pokud máte vyhlédnutou fakultu informatiky, tak víte, že těch bakalářských programů tady máme více a že kromě tedy programování a vývoje aplikací je tu i informatika. To jsou ty dva, které jsou asi v současné době nejzavedenější, ale kromě toho byla čerstvě akreditována i kyberbezpečnost. Co se týká těch prvních dvou, to jest informatiky a programování vývoje aplikací, tak tyto programy jsou v prvním ročníku prostupné. První dva semestry obou dvou bakalářských programů obsahují předměty tak, aby si student v tom prvním ročníku mohl zvolit. A pokud jde na informatiku a ukáže se, že by mu vyhovoval více ten praktičtější směr, tak může bez ztráty semestru přestoupit na programování a vývoj aplikací a od třetího semestru pokračovat v tomto. Naopak, když se student na programování a vývoji aplikací zjistí, že se mu více líbí ta teoretičtější, akademičtější stránka informatiky, tak opět není problém z PVA přestoupit na informatiku a pokračovat v informatice. Co se týká přestupů ve vyšších semestrech, to jest od třetího nahoru, tak tam už se může stát, ty programy se specializují, že vám něco může chybět a tím pádem, pokud se rozhodnete přestoupit, tak musíte daný předmět dostudovat. Zase to není zásadní problém, díky tomu, že studium na fakultě informatiky je vlastně kreditní systém, kdy student může některé předměty převést z ročníku do ročníku a dokonce může skončit nejenom a začínat vlastně na podzim a končit v létě, tak jak je standardní akademický rok, ale máme takzvané půlroční studia, kdy student může končit i po podzimním semestru a tím pádem případné prodloužení studia neznamená ztrátu celého roku, ale jenom vlastně těch několika měsíců, které trvá podzimní semestr. Já jsem chtěla a měla jsem v plánu mluvit 20 minut, což jsem teď vlastně dodržela.
Takže už se dívám, že tu mám nějaké chatové otázky, tak já bych vám je přečetla, pokusím se na ně odpovědět. A zároveň tu mám kolegu Lukáše Ručku, který je jedním z těch mladých vyučujících, mladších vyučujících. A pokud ta otázka bude lépe pasovat na něj nebo bude chtít odpovídat, tak věřím, že vás bude zajímat i pohled někoho mladšího a méně formálního, než jsem já. Takže první dotaz. Dobrý den, já bych se ráda zeptala, jsem už pracující a chci si doplnit vzdělání právě o znalosti programování aplikací. Mohu se samozřejmě učit sama, ale univerzitní vzdělání mi přijde ucelenější. Nenašla jsem ale mezi vašimi programy dálkové studium tohoto programu. Hledám špatně nebo jej nenabízíte. Tak bohužel dálkové studium tohoto programu opravdu nenabízíme. Je to obor prezenční, takže tady vyžadujeme účast studentů. Na druhé straně záleží na tom, jak moc jste pracovně zatížená, protože prakticky všichni naši studenti, někteří už od prvního semestru, někteří později pracují a to naše studium je do značné míry připraveno skloubit ty pracovní požadavky s těmi studijními požadavky. Je to daleko namáhavější, časově náročnější, ale lze to. Takže potom bych doporučila se obrátit na některého z pedagogů nebo přímo na mě a promluvit si o tom, jaké byste měla představy a jaká je vaše pracovní zátěž, zdali by to šlo skloubit či nikoli. Ta otázka pokračuje. Formálně je studium NAFI nabízeno jako prezenční. V současné epidemiologické situaci jde ale o vynucené dálkové studium. Nicméně řada předmětů se drží rozvrhu, řada cvičení a konzultací probíhá online. Nejde tedy o čisté samostudium. Ta otázka ještě pokračuje, ale tady jde o to, že opravdu je to stále prezenční studium. My studentům poskytujeme studijní materiály, včetně nahrávaných přednášek a k tomu potom nějaké konzultace, případně cvičení, úkoly, rozebírání těch cvičení a podobně. Tady bych poprosila o vstup Lukáše, jak vypadají taková cvičení v distanční podobě. Snad dejme slyšet. Záleží to předmět od předmětu. Některé předměty přešly na takřka kompletně konzultační systém. To znamená, že vy vlastně dostanete nějaké zadání, řekněme, nějakého menšího domácího úkolu, který vypracujete sami a následně můžete tenhle tu svoji variantu, ten svůj kód, který vám projde nějakými testy, řešit přímo s vyučujícími. A nebo naopak o čisté překlopení klasických cvičení, které za normální okolnosti možná to znáte, tak máte počítačovou učebnu, studenti pracují, mezi nimi prochází vyučující, kouká jim přes rameno, občas to komentuje to, co tam vidí, v lepším případě stihne spatřit nějakou, řekněme, chybu nebo suboptimální praxi, kterou vidí, dříve, než ji dotyčný student dotáhne do konce. A v případě teda online podoby tady těchto cvičení, tak se typicky jedná o situaci, kdy studenti sdílí masivně své monitory, nenutně celé, většinou jenom nějaké okno IDčka nebo něčeho podobného, okno s kódem, tak k dispozici vyučujícímu, ten se mezi nimi přepíná, kouká, diskutuje s nimi to jejich řešení a přepíná se takto mezi nimi. Třeba paradoxně v tomto směru tak se ukázalo, že právě pro tu digitální podobu nebo tu online podobu těch klasických cvičení, tak se zatím nejlépe osvědčil Discord, který možná někteří znáte. Takže mimo jiné velká část výuky na fakultě informatiky v tuto chvíli probíhá přes herní platformu. Ale není to jenom tohleto. Jsou třeba i různá cvičení, která mají podobu nějaké, řekněme, neúplně nahrané přednášky, neúplně interaktivního cvičení, ale něco mezi tím,
říkáme jim DEMA, a ty jsou v podstatě nějaká forma frontální komunikace, kdy máte vyučujícího, který třeba píše nějaký kód. Vedle toho má textový kanál, kterým studenti můžou zasílat návrhy na změny v tom kódu, na vylepšení, dotazy, co třeba by se stalo. A tento kód je vlastně komentován interaktivně. Takže tohoto bych řekl, že jsou takové tři různé formy těch cvičení. Mně třeba nejvíc vyhovují ty prostřední, ty s Discordem, v tom smyslu, že prostě člověk se může věnovat každému zvlášť. Na druhou stranu je fakt, že v klasické učebně, když prostě uvidíte, že mají nějakou chybu tři studenti nezávisle na sobě, tak to ukazuje, že jste třeba něco neúplně ideálně vysvětlili a máte tam možnost udělat tu frontální část, to znamená vysvětlit to všem najednou a nemusíte to vysvětlovat individuálně. Takže tohle to jsou, řekl bych, různé přístupy tady k téhleté věci. Děkuji, Lukáši. Mám je varovat nebo ne? Klidně varujte. Nepodceňte to. Ty domácí úkoly tvoří významnou část předmětu tady na fakultě. A není to tak, že by vám s tím třeba nikdo nepomohl, za každou cenu byste to museli zvládnout sami nebo něco podobného. Jde jenom o to, že prostě některé věci se naučíte jen a pouze praxí a u řady předmětů ty domácí úkoly prostě suplují tu praxi, kterou byste jinak nezískali. Takže to je takový velký vykřičník dopředu, prostě nepočítejte s tím, že první úloha je jednoduchá, zbytek semestru bude jednoduchý. Třeba předmět, ke kterému budu za chvilku diskutovat domácí úkoly, tak má průměrné hodnocení na domácí úkol 20 hodin čistého času po ořezání veškeré prokrastinace studijních materiálů a i tak je hodnocen jako jeden z těch ještě přijatelných a za přiměřený počet kreditů. Takže nebojte se toho, ale mějte k tomu respekt, jako když lezete na nějakou věž, asi tak. Děkuju, děkuju. A já tady přečtu další otázku. Který program, informatika nebo PVA, je podle vás časovou věc náročnější? Já si myslím, že tady nelze odpovědět jednoznačně. Protože jestli máte spíše buňky na to, aby vám šlo programování, pak si myslím, že to PVA dáte s menší časovou dotací. Jestliže jste spíš matematik, a spíš vám jdou logické úlohy, ale programování jako takové vás příliš nezajímá, nebo není to pro vás žádný fun, tak si myslím, že dáte snadněji informatiku. Oba dva ty programy jsou postavené pro specifický typ studentů a vlastně člověk možná až na fakultě pozná, k čemu inklinuje víc. Proto je tam ta dvousemestrální prostupnost, aby vás příliš nebolelo, když zjistíte, že máte buňky na ten druhý, který jste si nevybrala, můžete přestoupit. Tak, další otázka. Dá se studium zvládnout i bez toho, aby se mala předošlé zkušenosti s programováním? Já si myslím, že dá, ale zase není to zadarmo. Musíte pracovat a musíte se snažit. S tím souvisí i další otázka, a sice jaké jsou vstupní předpoklady znalosti pro úspěšné studium PVA. Já bych řekla, že všeobecný rozhled, schopnosti přesně a přemýšlet a ten zbytek vás naučíme. Ale počítejte s tím, že je to obor, který není zadarmo a že vás potřebujeme jistým způsobem rozvíjet. A to občas bolí obě dvě strany, jak vyučující, tak studenty. Ten bakalářský titul z PVA, ale i z informatiky, není zadarmo. Stojí to jisté úsilí vás i nás. Tak. Lukáš tam napsal odpověď. Myslím, že se shodujeme. Učit se, nebát se, být zvědavý. To je ono.
Máte ještě nějaké dotazy, prosím, klidně se ptejte. Když jsme tady dva na vás, tak jsme schopni zodpovídat relativně rychle. Zatím tady nové dotazy nevidím, takže budu ještě chviličku mluvit. Já jsem mluvila dost o tom programu, snažila jsem se vám vysvětlit, co a jak, ale co je důležité vědět, takže momentálně, jak si za covidu, je fakulta prázdná, ale obnovíme-li běžný provoz, tak to studium neznamená jenom práci a učit se, ale potkáte se se spoustou spolužáků a vlastně ten čas můžete trávit i ve škole nejenom výukou, ale máme tu možnosti takové, jakože studenti pravidelně hrají divadlo a každý rok uvedou pěknou premiéru. Dále tu máme laboratoř Lema, kde studenti natáčí videa a vlastně z těch jejich videí, nejlepších videí v tom daném ročníku, pořádáme filmový festival, který je velice populární, a spoustu dalších věcí. Takže opravdu studium na fakultě je těžká práce, ale nejenom ta práce, ale i spousta celkem prýma vyžití. Vidím, že Lukáš připojil profi divadlo a filmový festival odkazy, takže pokud vás takové věci zajímají, tak se podívejte na ty odkazy a podívejte se na loňské ročníky a myslím si, že studenti fakulty informatiky jsou většinou docela hraví a chytří a že na těch pracech je to poznat. Já bych ještě možná malinko navázal, krom těch věcí, řekněme, ryze volnočasových, tak spousta předmětů tady tak je učena jednak akademiky a druhá spousta lidí z řad studentů se taky podílí na výuce. Ať už se bavíme třeba o nějakých beta testech, domácích úkolů, ať už se bavíme o nějakých studentských poradcích, protože kolikrát některé věci prostě se špatně vysvětlují, protože už vám to přijde natolik přirozené, že prostě nechápete, jak to někdo nemůže chápat. A to je přesně ta chvíle, kdy se vlastně hodí mít tu hierarchickou strukturu výuky, protože obvykle mezi těma mladšíma je někdo, kdo to má v té hlavě ještě natolik čerstvě, pamatuje, že se dokáže všichni do obou těch rolí. Jo, takže opravdu se toho prostě nebát. Nebát se toho zapojení a prostě přijmejte výzvy. Člověk se naučí ne tak, že opakuje věci, které už umí stokrát, ale že je prostavený před něco, co nezvládne. A dvakrát, třikrát si na tom vybije zuby a na počtvrtí už to zvládne. Čeká ho další výzva. Takže nebojte se těch výzev, nepodceňte to a prostě pracujte na sobě. Pokud vám ta škola přijde jednoduchá, tak nechci vás odrazovat od studia, ale asi neděláte všecko tak, jak byste měli, pokud to máte jednoduché. A pokud to jednoduché nemáte, tak je to dobrý začátek k tomu, abyste to zvládli. Asi tak. Já bych ještě chtěla říct další věc k obecnému studiu. Mluvila jsem tady o tom, že na PVA nabíráme zhruba těch do 200 studentů, kolem 200 studentů. V informatice je těch studentů zhruba 300. To znamená, že v prvním ročníku vás je 500 a některé přednášky máte společné. Takže na začátku je to taková docela stádní výchova. Abychom nějakým způsobem překonali negativa tady toho velkého počtu studentů, tak máme na fakultě řadu laboratoří. A studenti, kteří mají nějaký specifický zájem, tak můžou přijít do těch laboratoří a tam vlastně se svými kolegy staršími studenty, případně doktorskými studenty a pedagogy mohou pracovat na nějakém tématu a tím pádem proti té masové výuce mít i individuální přístup k pedagogům a možnost s nimi pracovat a naučit se tak podstatně víc přímo osobně. Tak už tu máme další dotaz. A sice, jaký je ve vašem programu poměr mezi frontendovým a backendovým vývojem? No, v době covidu je to těžko říct.
ale jako řekla bych, že se snažíme o vyváženost. Lukáši, máte k tomu něco? Já bych řekl, že záměrně to není možná záměrně, možná je to důsledek, řekněme, přirozeného stavu věcí, ale neřekl bych, že se tady člověk specializuje na frontendáře nebo backendáře. Důležitý je prostě umět od obou to přiměřené množství na to, aby se člověk mohl vrhnout do nějaké práce. A tak jakože, když člověk vystuduje základní školu, tak taky jako není připravený na všechno v životě, ale je to nějaký základ pro to, aby se někam dál rozvíjel. Tady je to vlastně podobné. Cílem toho programu tak je vyplivnout lidi, kteří budou schopni nastoupit do praxe. Budou schopni nastoupit do praxe a velmi rychle se v ní zorientovat. Ale rozhodně nečekejte, že byste tady po absolvování 3 let tady byli, řekněme, narovno s dovednostma, jako někdo, kdo ten backend nebo frontend dělá 15 let. Ale rozhodně už budete schopni plus minus stíhat a kopírovat jeho myšlenky. Asi takhle bych to nazval. Jo, jinými slovy, frontend, backend, hele, na C-čku se dá mluvit asi o nějakém, co připomíná backend. Na Javě se asi dá mluvit o něčem, co připomíná frontend, ale ta čára, že by tam byla nějaká ostrá, tam není. Já bych řekla ještě obecně, my neučíme navíc příliš konkrétní technologie, ale snažíme se ve studentech vypěstovat schopnosti ty technologie zvládnout. Je to daleko těžší, než učit konkrétní technologie, ale díky tomu by naši absolventi měli být schopni obstát v tom na pracovním trhu nejenom následujících 5 let po vystudování, ale podstatně delší dobu, protože budou schopni se jednotlivým technologiím přizpůsobovat a adaptovat se na ně. Jestli jste mi dohráli Civilization 4, tak vám možná něco říká hláška, kdo jsme, odkud kráčíme a kam jdeme, tak to je vlastně něco podobného, že jste schopni nějakým způsobem predikovat ten vývoj, pouze pokud tomu rozumíte, odkud se to vlastně bere, odkud se berou ty jednotlivé myšlenky, proč některé kusy Pythonu vypadají jako perl a jak je možné, že do nového úžasného dokonalého jazyku se dostali kusy perlu. Jo, prostě tam jde o ten záběr do šířky, ne nutně do extrémního detailu konkrétní věci. Tak nějaký další dotaz, prosím. Zatím se nám tam nic neukazuje. Co byste tak ještě, co by vám bylo užitečné? Už tam něco máme? Ne, to je od Lukáše Ručky. Lukáši, mohl byste prosím ještě něco říct kolem úlohy vlastně Senátu a toho, jak studenti a studentská samospráva ovlivňuje i takové věci, jako jsou studijní programy a výuku na fakultě? Ne, už tam máme dotaz, já vás teď přeruším, necháme si to na později. A sice, jaké technologie se na tomto obore vyučují, okrem toho Pythonu či Javy? No tak kromě Pythonu i Javy se vyučuje i programování mobilních aplikací, mobilní platformy a řada dalších věcí. Já nemůžu konkrétně mluvit o tom, co se právě teď vyučuje, protože v předmětech, které vlastně nejsou povinné a které doplňují tu základní skladbu a které jsou přímo určené na ty konkrétní technologie, se to každý rok mění podle nabídky. Můžeme si to dovolit díky tomu, že právě spolupracujeme s lidmi z průmyslu a velice často se nám daří získávat pro konkrétní technologické předměty lidi z firem. Díky tomu studenti mají poměrně dobrou představu toho, co vlastně jak to ve firmách vypadá, jak to vypadá s konkrétními technologiemi a mohou se učit opravdu up-to-date věci. Tak, další otázka. Co byste doporučili někomu, kdo se nevě rozhodnout mezi informatikou a PVA?
No, já bych řekla, jestliže se nemůžete rozhodnout mezi informatikou a PVA, tak já už jsem tu mluvila o propustnosti, ať už si vyberete cokoliv z těch dvou, tak v případě, že zjistíte, že jste volili špatně, můžete přestoupit. Takže i v principu hodit si korunou nebude špatné, když zásadní je se nějak rozhodnout. A pokud máte raději matematiku, tak bych volila spíš informatiku. Pokud máte raději programování a technologické věci, tak bych si dala spíš PVA. Protože máme řadu otázek ve slovenštině, tak já ještě uvedu, že občas se o nás říká o fakultě informatiky, že jsme největší slovenská škola za hranicemi, protože dlouhodobě máme převahu slovenských studentů. Ta převaha není příliš silná, pohybujeme se zhruba někde mezi 51 a 53%. Ale rozhodně vy ze Slovenska tady budete jako doma, protože většina studentů je ze Slovenska a i řada učitelů je ze Slovenska. A slovenštinu jako takovou akceptujeme jako jazyk, ve kterém přijímáme vypracované úkoly, vypracované závěrečné práce. Se slovenštinou není žádný problém. Tak nějaký další dotaz, prosím? Jestliže ne, tak já ještě poprosím Lukáše, a vrátím se k té své otázce, to jest, jak můžou studenti přímo a studentská samospráva ovlivnit výuku. Já vytvořil Lukáši. Já budu muset každou chvíli se odpojit, takže to zkusím hodně stručně. Zákon o vysokých školách garantuje studentům zastoupení. To je něco, co možná jste měli na střední nějaký studentský parlament něco, nebo něco podobného, to je něco nesrovnatelné. Protože když se studenti rozhodnou, že někoho fakt nechcou za děkana a najdou aspoň jednoho zaměstnance, který je s nima, tak typicky opravdu ten dotyčný tím děkanem nebude, dokud studenti nedostanou, co chtěli. Ale to je taková vyděračka část. Ta nevyděračka část je v celku jednoduchá. Většina vyučujících chce učit dobře, chce nějakým způsobem, aby ta škola fungovala. A skrze ty studenty v Senátu, tak se může stát, že když by byl třeba nějaký problém a báli jste se to s někým probrat, tak to prostě řeknete svému senátorovi, tento na tom zasedání otevře, poskytuje to nějakou, řekněme, záruku anonymity. Zároveň skrze tyhle ty mechanismy, tak se dají prosazovat i věci, které by normálně třeba se vůbec nedostaly do povědomí fakulty, kdyby jsem nenašel prostě někdo ze studentů, který ví, koho oslovit. A když se bavíme o nějakých odpočinkových místech, otevíracích hodinách, bufetů, je to prostě nějaká část, kdy se studenti podílí na tom chodu toho celku. Co se týká chodu jednotlivých oborů, tak typicky třeba studentská komora Senátu, tak doporučuje děkanově lidi, kteří by měli být schváleni do oborových rad, které potom zase zpětně zajišťují kvalitu toho oboru. A když se bavíme o tom, že to můžou být typicky tam absolvent a student toho oboru, a právě tihle ti dva jsou vybíráni jednak garantem, typicky ten absolvent, a druhá právě studenta typicky nominují studenti. Není to teda daný tak, že by to nezbytně musel být tenhle ten konkrétní človíček, ale zase na druhou stranu ty pravidla, konec konců i jako zákony, jsou stavěny proto, aby dali nějaký rámec toho, jak by věci mohly fungovat a neřeší úplně každý problém. Takže je to prostě taková malá velká politika. Špatně se to popisuje, pokud jste v tom nebyli. Pokud jste v tom byli, tak zjistíte, že do toho nejspíš už nebudete moc krát více chtít. Až na to, že si časem řeknete, že pokud vaše děti nemají vyrůstat ve světě, se kterým nesouhlasíte, řekněme to takhle, tak se do toho budete muset jednou vrátit. Nemyslí to aspoň zdáleně smysl. Nejspíš ne. Děkuju, Lukáši. A myslím, že váš čas už vypršel, takže děkuju, že jste tady byl se mnou. A prosím, věnujte se už svým povinnostem. A já tu mám další dotaz, co se týče přijímání na tento obor. Přijímáte všechny, kteří splní podmínku prominutí přijímacích zkoušek? Tady můžu říct, ano, přijímáme.
Pokud vím, tak se ještě nestalo, že bychom nepřijali. Pravděpodobně, pokud by student, který splní tu podmínku, byl třeba v trestním řízení, tak by si to pravděpodobně pan děkan, který o takových případech rozhoduje, rozmýšlel, ale standardně přijímáme. Tak, nějaký další dotaz, prosím? Jestli ne, tak já budu zase chviličku ještě mluvit. A sice já jsem tu pořád, nebo několikrát mluvila o těch slovech technologie, průmysl, průmysloví partneři a tak dále. A ještě tu zdůrazním, že výhodou fakulty informatiky je, že má vlastní technologický park vlastně v areálu fakulty a spolek průmyslových partnerů, kde opravdu ta spolupráce s lidmi z praxe je přímá. Co se týká toho průmyslového parku, tak v tom sídlí firmy, které přímo se studenty pracují a řada studentů, kteří vlastně pracují v těchto firmách, pak má svoji práci rovnou v areálu fakulty a na přednášky může chodit v papučích, což je značná výhoda. Tak, máme tu dotaz. Měl bych ještě jeden dotaz, který předmět je nejtěžší, tedy má největší poměr propadlíků k úspěšným. Tak já to jako garant dlouhodobě sleduju a řekla bych, že v prvním ročníku je to úvod do programování. Co se týká té obtížnosti, tak něco může být obtížné, protože je to složité. A tady bych řekla, že ta obtížnost spočívá i v tom, že v tomto programu jsou domácí úkoly a nějaké testy a ty musíte dělat včas. A řada studentů nedokáže včas odevzdat úkol. Ať už úspěšně nebo neúspěšně vyřešený, prostě ho nedodá včas. A jestliže máte 5 úkolů a 4 musíte odevzdat včas z těch 5, tak jenom v letošním semestru nám tady skončilo 150 studentů proto, že to nezvládli. Možná, že byste se mnou mohli polemizovat, zdali takovéto striktní nastavení je na místě, ale já vždycky studentům na tohle odpovídám, že my všichni pracujeme se stroji, které jsou neodpouštějící. A čím dříve naučíme studenta přesnosti, tak tím lépe se mu potom i v práci s těmi stroji povede. Takže pravděpodobně programování a vývoj aplikací a potom funkcionální programování s profesorem Barnatem, to jsou takové dvě spojené nádoby s tím, že i ten překryv neúspěšných studentů, tady teď máme zhruba 200 a jsme v půlce zkouškového, tak máme 200 neúspěšných studentů a cirka ze 3/4 se překrývají neúspěšní v obou dvou předmětech. Tak, ještě nějaký dotaz, prosím? Máte posledních 10 minut, kdy tady budu a budu odpovídat, tak toho zkuste využít. Jaká je obtížnost matematicky zaměřených předmětů?
Ach, obtížnost. Já bych řekla, že co mám zkušenosti? Tak, absolventi z matematicky zaměřených gymnázií, jako je Bílovec nebo Jarošová, mají zhruba první dva semestry vystaráno. A v podstatě znají to, co se v tom prvním ročníku u nás probírá. Takže ta obtížnost bych řekla, že je lehce nad to, co získá absolvent matematicky zaměřeného gymnázia. Samozřejmě, pokud nejste z takovéto školy, tak je to pro vás řada nových věcí a ta obtížnost se vám subjektivně bude jevit vyšší. Na druhé straně, co může být krásnějšího než matematika? Tak máte ještě nějaké dotazy, prosím? Jsou nějaká doporučení, jaký si pořídit počítač a další vybavení pro studium, kde je případně najít? Já bych řekla, že co se týká vybavení, tak samozřejmě během covidu je to trošku horší, protože holt musíte pracovat s tím, co máte doma, ale že běžné vybavení a dejme tomu laptop připojitelný k síti je to, co vám bude zcela stačit. Možná, že je vhodné mít takový počítač, abyste na něm mohli mít nejenom Windows, ale i Linux, protože tím se letos naučíte hlavně z operačních systémů, ale to je zase prakticky celá škála platform, takže nic speciálního není potřeba. Tak, další dotaz, v čem je vaše studijní oddělení nejlepší na světě? No, takhle, já mám zkušenost pouze se dvěma studijními odděleními a to je studijní oddělení na Přírodovědecké fakultě a na fakultě informatiky. A nevím, zdali bych si troufla tvrdit, že je nejlepší na světě, ale každopádně si myslím, že tam pracuje tým velice obětavých pracovnic, které hledají, jak studentovi pomoct a ne to, jak ho potopit. A vedoucí studijního oddělení striktně trvá na tomto přístupu. Takže studijní oddělení je velice přátelské a studentům pomáhající, což nebývá na školách obvyklé. Další dotaz, je vhodné se na něco pozrieť už před začátkem studia? No, záleží na vás, ale já bych řekla, že je vhodné si zopakovat základy středoškolské matematiky. Je vhodné se podívat na weby fakulty informatiky, prohlédnout si, jaké tady máme laboratoře, abyste o té škole už něco věděli. A pokud najdete něco, co vás zajímá, tak zatím hned od začátku studia jít, protože zase těch studentů je u nás hodně a míst třeba v laboratořích není tolik, abychom uspokojili veškerou poptávku a čím rychlejší budete, tím lépe. Tak ještě prosím něco. Máme posledních 5 minut, tak to stihnu zodpovědět. A protože jsem tady žádnou otázku nečtu, tak ještě řeknu, že si myslím, že fakulta informatiky je dobré místo pro studium. Můžete se tam lecos naučit. Obory, které se tady studují, mají dobré uplatnění v praxi. Řekla bych, že i to, nejenom studijní vyžití, je u nás docela fajn. A já sama za sebe, jak si mohu tuto školu doporučit.
A možná, že mám poslední možnost, abych se na něco zeptala. Já vás, uvažujete o studiu u nás na informatice, ať už PVA nebo informatiky nebo kyberbezpečnosti? Jestliže ano, tak mi to zkuste prosím jenom kratonce napsat do chatu, abych viděla, jestli vlastně máme zájemce, protože čím více zájemců o studium budeme mít, tím lépe si můžeme vybrat studenty, kteří budou mít předpoklady to studium dokončit. Vidím, že už tu mám první odpověď. Děkuju. Výborně. Takže mě vaše odpovědi potěšily. Já učím nejenom sítě v PVA, ale i v informatice, tak doufám, že se s vámi potkám vlastně ve druhém semestru vašeho studia. Tak a vzhledem k tomu, že máme poslední minutu, tak já se s vámi rozloučím. Doufám, že vám tady ta informace alespoň trošičku něco dala. Možná, že vás přesvědčila nebo pomohla k tomu vašemu rozhodnutí studovat informatiku, tak jak jste mi to deklarovali, a já se budu těšit, že vás potkám. Mějte se pěkně a na fakultě informatiky doufejme už v postcovidové době prezenčně. Naschledanou.